další videa. A dneska si ukážeme takovou se Surprise. To asi každý zná, takže jdeme na to. Promiňte za ty zvuky, to mamka mluví na strejdu, víte? Tak. Dělaj ten špalek rozřežeš? Tak pojď. Kdo poznat, že ten je Harnel, tak to jsem já, jo? Chceš pomoct? Tak. Jdem, go. Ne, jsem blbá. Takže jdeme na to, Pia. Nevím, kolik budu asi natáčet. Nevím ještě. Jo. Jo, jedem. Pojď. Jo. What the fuck? To neplatí. What the fuck? Dívejte. What the fuck? Potřebuji si nic. Já jsem vám chtěla něco ukázat. Si to víte, nebo nevíte, nevím. Ale já mám tohleto a je to super. To úplně boží. Chudák. Já jsem vám dýna. Dobrý. Tak co jsme dostali? Ohoho. No teďka jsme super. Čus, dino. Tak jdeme. Go, bitch. Boty si beru já. What the fuck? Já si dám jeden klíček. To je nějaký rychlý pro mě. Nevadí. Budu mít 14 klíčů. To se nevadí. Ne, to počít. What the fuck? Jo, tohle je dobrý. Tohle je dobrý. Já jsem to už několikrát hrála a je to super. What the fuck? What the fuck? Je to Promiňte klíče, já musím vás utratit. Už nebudu utrácet klíče. Klíče jsou svoboda. Spíš ochrana. What the fuck? Doufám, že nepojede teďka uprostřed. Jo. To nevadí. To jo. Jsme 7. Aha, to nic. Pardon, já trošku kašlu. Tak. Máme 3 klíče ještě tady. 19 klíčů, super. Co to je get free? To stojí 1 000 000. 50 000 milionů. A tady? Je, tady je hezký. Já si zatím koupím tenhle. Že? Jej, bitch.
Si teďka dám ten. A tohle chci já za 9 za to. A tohle je dobrý. Můžu se podívat? To je úplně super. Tak jo, jdeme hrát. Oh, bitch. Jej, to je super. Oh, bitch. Jej, delfíne. Lachtánek. Tak jo, jdeme na to. Jej, magnetky, super. Pojďte, prachy. Jo. Teď se ukážeme. Oh, bitch. Jo, a chtěla jsem se vás zeptat, kdo mi dal ty 3 odběratele? Protože 3 odběratele nejsou moc, ale pro začátečníky je to super. Díky za ty 3 zhlédnutí. Fakt díky. Fakt díky. Tak pojď. Jo. What the fuck? What the... Pardon. To moc jakože neumím. Hej, moje kamoška Áďa. Tady nahoře. Ty tady vidíte. Tady. Tak. Ty jaký rychlý tečka. To nestíhám. To nestíhám. To je jaký těžký. Kdy natáčím a 8.18, super. Tečka, jo. Jdem. Čau. Jo, tohle je dobrý. Co si dáme? Ne, pojď ty. Hochou. Viděli jste to? Taky zpomalené. Ty vogo. Ne, to chci já. Taky zpomalené, ty jo. Jo, a možná, že budu natáčet i jiné hry. Nevím, jak se to teďka jmenuje. Ale já vám to asi potom napíšu do popisku, takže tak. A ta hra, co jsem vám teďka před chvilkou řekla, no tak ona je taková trošičku běžící a nebo to jakože překážky, jakože někoho zabít a tak dále, víte? A je to super. Takže, pardon, že jako moc nemluvím, protože se soustředím na tu hru, jako na Subversive. Takže jdeme na to. Pardon, já trošičku kašlu, takže pardon. Potom
až, já nevím, až napíšete, když jsem začínala natáčet, tak vlastně ani nevím. Před 2 týdnami, nevím, až jak byly Vánoce, no tak jak bylo po Vánocích, tak nevím, asi po Vánocích to, takže nevím, fakt nevím, asi po Vánocích, nevím. Teď jsem já, bitch. What the fuck? Viděli jste to? Oh, bitch. Jo, viděli jste to? Jo, to stíhám. What the fuck? Viděli jste toho ptáček, jak na mě skoro letěl? Ježiš, to se mi trošičku seká, to nevadí, pardon. Že se mi to trošičku seká. What the fuck? Já to neumím. Jaj. What the fuck? Ne. Viděli jste to, jak těsně, ty vogo. Nebo ty vole. Ty. What the... Tak. Yeah, bitch. Počkejte mě. Svedí nos. Tak. Pardon. Jdem. Pomalej start. Chci rychlejší. Já si taky zahraju. Bitch. Asi budu natáčet až do 14 minut. Asi. Jo, takže... Promiňte, že mám takové blbé otázky. Pardon, ale prostě jsem nervózní, když natáčím. Nesmím být nervózní. Prostě takhle. Tak. Nevím proč, ale já furt říkám tak. Jako normálně. Super. Jo, a můžete se podívat, jdete do popisku a můžete se podívat na to je Simpson 4 a tam je nová ten mod a prostě je to upír mod a je to super. Já už od 24. ledna, takže to bude asi tak v úterý. Asi tak v úterý. Takže bych asi z toho natáčela. Nevím. Tak nevím. Sice to já mám počítač, ale nevím, jestli budu natáčet. 10:04. Tak, já bych se asi s vámi chtěla loučit. Takže bye bye.